Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rosen s dalším dílem ze hry Game Dev Tycoon a pokud se podaří, tak možná už to bude poslední díl dneska, protože máme rok 30 a právě jsem dokončil prodej hry, která se jmenovala Stellar Wars. Byla to vesmírná strategie, myslím, že? Podíváme se. A téměř 2,5 milionu prodaných kusů, 33 milionů tržeb, tržby byly 33 milionů. Aktuálně mám hotovost 215 milionů, tak to je krásný a bylo to vesmírná, ano, vesmírná strategie hodnocení 6,5. Mimochodem, samozřejmě se mi podařilo získat absolutní hodnocení, když jsem nenatáčel, že, když jsem hrál mimo. Takže ano, to se podařilo. Hledání vraha 2, hra na babu, detektivní adventura. 4,5 bilionu téměř prodaných kusů, absolutní hodnocení 10 z 10. No, tak většinou jsme tady věk mýtů, Age of Mythology, doufám, že mě nezažalujou. Strategie mytologická 7, Appendix, to byl chirurgický simulátor, 7 a do jeskyně 4 ztracení 8,25. No, tady v dračí války 5 ztracená vejce, strategie 7,75, furt se to drželo kolem těch 7, 8, oblaka hněvu 3 střebhlavý let, velké oko dystopická adventurní, nebo dystopické adventurní RPG, 8,5 burza 3, na měsíc už jsme viděli, myslím, že tohle to. Tak, no, takže to jsou hry tady, co jsem dělal, Nadvláda 2, Světovládce, to byla strategie historická a takže tady máme pár velmi úspěšných titulů, tady je vidět ten skok zajímavý, že vlastně máme tady zisky, tady je to vidět takhle jako docela hezky, 300, 200, boom, 1,5 milionu, 1,9 milionu, 2,5, 6 milionů, 11 milionů, 9,5, 6,5, 5, 46,5 milionů. Jo, to je šílený, ty skoky. 52,5 a pak už najdou 38,5, 41, 28. Dokoukám, že 28 bylo docela málo. No, tak teď je populární žánr adventura. Pravděpodobně bychom mohli něco vyadventurovat. Tak zkusíme vytvořit. Já možná potřebuji vytvořit engine vlastně nový. Kolik mám bodů výzkumu? 14. Takže to nevyzkoumáme už nic. Tak vytvoříme engine. V engineu bude pokročilé stereoskopické 3D. Počkej, 3D grafika V3 už není. Výzkum 3D grafika. V4 je? Tak to já počkám ještě na engine teda. To musíme udělat 100 bodů výzkumu. 100 bodů výzkumu musíme udělat a nesmíme utrácet za výcvik, já jsem hodně cvičil, takže dobrá, tak jo, tak pojďme udělat pokračování, adventuru nějakou, nějakou starou hru, kterou jsem to nepokračoval. Čaroděje dobroděje bychom mohli zkusit udělat, přece jenom to bylo už 11 let od posledního čaroděje dobroděje. Co, čaroděje dobroděj 5, velká hra to bude. Čaroděj, dobroděj 5. Bude se to jmenovat z mrtvých vstání. Tak. adventurní. To bylo adventura. Já si celou dobu myslím, že to je RPG. OK, tak nic. Dobrá. 3DV3. Tak jo. Nevím, jestli tam hodí takové RPGčko ještě žánr, ale asi ne, ono by to bylo, v tom by byl bordel akorát, tak to necháme takhle, pojďme na to. Malý zájem o to je. Dialogy naplno, umělá inteligence, to nemusí být úplně super. A design taky trošku stáhneme. Tak, design mi navrhne, design úrovní, ne, přijde, dialogy mi navrhne tady Landon, vystřídáme to. Marlon mi dá design úrovní a umělou inteligenci, tady náš odborník na technologie. Dobrá, dialogy samozřejmě dáme na max. To necháme tak, jak to je. Pojďme ještě rozjet další. Rozjedeme všechno schválně, dáme menší kampaň.
dáme magazíny a dáme časopisy. Všechno to rozjedeme. Možná by bylo lepší v různých fázích toho vývoje to dělat, než teďka najednou. Nevím. Vidíme. Ty kráso, to je bodů. To jestli nebude rekord, tak já nevím. Tak, grafika je docela důležitá, ok. Zvuk není zas tak podstatný. Ale já si říkám, jako, že soundtrack a stereo zvuk jsou, nebo on je minus jedna, to není zase taková jako hrůza. Tak, ale design světa to tam necháme všechno, i když nevím, k čemu mi bude virtuální ekonomika v adventuře, to je takový jako asi zbytečný. Ale Landon mi to v tom pokračovat nebude. Steven Larson se pustí do designu teďka, každý bude pracovat na něčem. Grafika, takhle, zvuk je rozhodně technologická věc, nebo může jít designovat. Já nevím, ty krásu nikdy tady. Grafika, to si myslím, že je rozhodně asi technologie, ne? Tak to dáme takhle, boom. Taky to může být design, ale může být obojí spíš, ne? Záleží, z jakého úhlu pohledu to berou, asi. Tak, 500 bodů designu, ty král, to je nejvíc, co jsem zatím kdy měl. Tak, odbagujte to. Hele, 93, já potřebuji stovku. No, ono pak bude veliký stánek, dáme. Ono pak bude ještě vygenerování zprávy, to dává taky body výzkumu. Tak, doufám, že neskončí populární žádr adventura, než to dokončíme, protože tady budou lítat ještě body ve velkým teďka, takže to tam ještě necháme lítat chvilku. Čup. Čaroděj, dobroděj, tak schválně, kolik budeme mít návštěvníků. Já už jsem byl v top 100, jsem byl už relativně vysoko. Milion návštěvníků by bylo fajn. Ty jo, milion a půl? Síláš srandu skoro, milion a půl. Jak jsme na tom, kolik jsme byli? Osmý místě, ty fogo. Tak, dokončíme to, už to necháme bejt, rekord. Tyhle, technologický ne, ale designovej, ano. Tak jo, super, dobré vedení, nová kombinace. Tak pojďme na to, zvýšení platu, jasně, to není problém, jsme super bohatý. Dispozici školení speciální, to víš, že jo. Já si vygeneruju, vlastně ještě nemůžu vygenerovat. Tak recenze, pojďme na to, ty. Jako to může být dobrý a může to být blbý, no. Na to bude dobrý. To je 9, to je super, dobrý, paráda, tak je to krásný 9, 10, 10, yes, mistrovské dílo, pojď další desítka, pojď, je to tam, budou 3 desítky. No, je to tam dobrý, 3 desítky, teď mi to nejlíto, protože už mám ty 4 desítky, už je mám, tak tohle mi vyhovuje, to mi stačí, jo, už jsem získal tady achievement, tak v pohodě. Tak jo, pojď, hele, teď mi vygeneruj zprávu. 9,75, náklady byly 6,8, jo. Schválně, kolik byly ty předchozí hry náklady, tam byly méně výrazně. 4,8, 4,4, já jsem hodně šel do marketingu teďka, takže... analýza trhu, jo, teď už bez jakéhokoliv tyho trendu, ach jo. Pošlem to na dovolenou, tyhle jsou unavený. Milion, 2 miliony, 2,2 milionu, tyjo, v prvním týdnu, to si děláš srandu, ok. U konkurence byly vypozorovány žádlivé poznámky, možná bychom mohli mít, tyjo, 10. Za 10 milionů je achievement. Z prodeje. On je achievement ještě za 100 milionů. Koukám na tebe, Nikole. Jsi to tam získal. To jako to nedám. Myslím, že za to, za 100 milionů prodaných bez vydavatele. Jo. 100 milionů kopií hry bez pomoci vydavatele, no. Ty kráso. Zet Interactive nás opět překvapil velmi zábavnou hrou, tato hra jen nevypráví příběh. Kde pak dokáže vás vtáhnout tak, že se cítíte být součástí dobrodružství. Zet Interactive podali hvězdný výkon. Ernie Kunkel, Electric Games. Tak jo. No, konzole, to mě nezajímá. PCčka vládnou světu, PC Master Race, zpráva o hře. Tak, naše analýza povídání čarodí dobroděj, hratelnost je zřejmě nadbytečná. OK, výzkum, grafika, pojď, šup.
Ježišmarja, doufám, že dáme těch 10. Ne, dej 10. Pořadí, stále jsme na prvním místě prodejů. To musíme dát, jo, to mi neříkej, že to nedáme. 4, 5, 6, 7. Dělejte, 7, 8, 9. Yes! Ještě ten achievement, ale potřebuji. Yes! Super, super. Paráda, diamond. Tak, kdyby hra byla hudební nahrávka, získala by moře diamantů hodnocení. What? To je neuvěřitelně vysoké číslo, ano. No, a teď už jenom dalších 90 milionů. Pff. Kolik jsme na tom vydělali, tyjo? $150 milionů, to je masakr. Tak jo, ty krásu, to je solidní záležitost. Dobrá. Ale jsme na druhém místě teprve, nebo až. Tak jo, pojďme udělat ještě engine. V rychlosti to naťukáme. A já pak trošku poskočím v čase. A uvidíme. Takže engine. Steros V4, tohle 3D grafika, V2 tam nepotřebujeme, V3 tam necháme, V3 2D grafiku tam necháme, interaktivní příběh, přehrávání videa, achievementy, dubbing, minihry, společníci, ono zvuk není potřeba, no moc novýho toho není, no, jako co se budeme povídat, co se dalo, já jsem dával do cvičení, do školení hodně věci. 3D V4 engine vytvořit, tak jo, dobrá. Ale to je pětka, ne? Mnozí od Vony očekávali oznámení nové konzole dříve, než Micronoft na trh vypustí M-Box. Oni to musí doplňovat, fakt, že jo? Jakože, protože ta hra vyšla mnohem dřív, než vůbec PlayStation 5 nebo tyhle si další generace konzolí vyšla, takže to musí updateovat vždycky. Zajímavé. To je jako klobouk dolů, takhle v podstatě staré hry. To neustále updateovat, že jo, a snažit se jako, aby byla aktuální, i když asi těch hráčů už moc není. 11 600 000 prodaných kusů, 162 milionů v tržbách. Wow. OK. Myslím, že finančně jsme asi za vodou, 500 000 fanoušků. Nevím, jestli tam je achievement na fanoušky, mám pocit, že tam není achievement na fanoušky. Jsem si nevšiml. Jsem se koukal. Engine dokončen. Nice. Hotov. Hotov son. Tak, konzole, dobrá. Hele, vás pošlu na dovolenou. Všichni musí být fit, až budeme dělat novou hru. Budeme dělat strategii. Budeme dělat nějakou novou strategii, protože to mi jde. To vím, jak na to. Tak jo, uděláme pokračování asi nějaký. Věk mýtů. To ale není tak dávno. Je to už 6 let, ty bláho. Zkusíme, dračí války uděláme. 6. Zkusíme ještě tuhle hru s novým enginem a pak se posuneme zase dál. Dračí války. 6. Okřídlená hrozba. Tak, PC. Nevím, asi jestli je důležitý dělat ty kombinace, jako ty multižánrové věci, ale ono pak, já je nemám ještě všechny jakoby proskoumaný, odemknutý zase, takže bych pak hodně tápal, co jak zvolit, no. A u strategie si myslím, že to jako kombinovat s RPGčkem je problém, protože najednou všechno má, jako všechno důležitý. Ne, možná by to šlo asi, nevím. Necháme to zatím takhle, uvidíme, co to udělá. Lepší grafika. A my jsme ještě nezačali, takže ještě nemůžu dávat marketing. Jo, protože třeba engine u RPGčka není zase tak důležitý, nebo hratelnost, je zase důležitý příběh spíš než. Takže
engine, hra více hráčů, přehrávání videa, základní fyzika do strategie, to asi není úplně potřeba, ne? Achievementy tam dáme. Dobrý, takže engine, to je technologie. Zoe, to v pořádku. Ratellos, to tam necháme sebe a příběhy, to je spíš design, takže tam hodíme tam někoho jiný, hodíme tam třeba tady Marion. No to je to spíš, ne, hodíme tam Stevena, tak Steven Larson, ok. Teď rozjeďme kampaň. Pojďme začít jako s menší kampaní a pak dáme tu větší kampaň. Uvidíme. Uvidíme, jak se to bude v tomhle ohledu líbit. Tak, design nahoru, umělá inteligence taky veš, ale zase dialogy nemusí být. Když tam dáme dubbing, by mohlo být zajímavý. Minihry do strategie, proč ne? To je blbost, ale dobře. Ale takhle, takže dialogy má na starosti Landon. V pořádku. Marion, design úrovní. Ne, to dáme Catherine, ta je zkušenější designérka. A umělou inteligenci jakožto technologicky Wanda. Proč ne? Ale mohla by tam být Zoe. To už je. Proč je to? Ty jsem mi dával někam jinam asi. OK, tak to dáme. Takhle uvidíme. PlayStation 5 nikoho nezajímá, stejně nebude k mání. Dáme marketing, magazín, demo verze teďka. A nakonec dáme tu velkou kampaň. Velký stánek chceme zvolit, ano. Tady asi nedáme rekord ani v jedné kategorii, ale jak to tak koukám na to. Tak, design světa rozhodně nahoru, zvuk, dáme grafiku, dáme pokročilou. Grafika není tak do důležitá teda, myslím, že u té strategie, takže to tam asi nebudeme takhle strkat, ale design světa, tyjo, tam nemám nic novýho, bohužel, no. To je škoda. Design světa mi zařídí Landon, grafiku mi zařídí Zoe a tohle mi zařídí takhle, to je líp vyvážený. Avšak na Marion nic nezbyde, no. To má blbý. Ono je dobrý využít celý tým, no. To jsem nevyužil. Ale to tak holk vyšlo, no, teďka. To je možná designově, to bude zase vysoký. Z Interactive, dražší války, 6 okřídlená hrozba. No dřív, když člověk vydával ty menší hry, tak byl schopen vydat jako víc her naraz, nebo tam mít, jo. A teď stíháme tak jednu. Byli jsme zvolení stánkem roku, yes, gratulace, 1 569 000 lidí, tyjo, achievement nikde žádný za to není, nevadí. My jsme mohli dokonce být 500 000 fanoušků, s tím budu úplně nadmíru spokojený, 600, jo, to bude rekord, technologicky možná taky, odbagujte to, super, hele, tyjo, já jsem zapomněl ještě dát tohle sto, ty bonusy, tyjo, hlavně, že jsem o tom mluvil na začátku, nevadí. Dobrá, dokončujeme hru, je to rekordní všude. OK, dobré vedení nebylo. Bohužel, protože, jak jsem říkal, jsem nevyužil toho jednoho. Takže to je blbý. Nový výzkum, ano. Tak jo, nový výzkum. Pojďme. Recenze jsou tady. Uf, 7 jenom. Výstřední, ale dobrá. 8 mi tam hoď aspoň. Velmi zábavná, děkuju Game Hero. Peníze pošlu obratem. Hezký zážitek. No tak, průměrná, no, nadprůměrná, ale pro nás nyní průměrná hodnocení. Vás pošlu na dovolenou asi. Poslat na dovolenou, ty mi vygeneruješ zprávu. A ty můžeš dávat výzkum. Design světa jsem chtěl novej, že realistické počasí, tam mi chybělo nějaké věci. Jasně. OK. No a prodeje jsou horší samozřejmě, než byly u předchozí hry, ale jsou furt dobrý, jako.
jako nejsou špatný, ale se dostal výborné odezvy, ano, ok, to by mělo boostnout prodeje, ano, trošku. No, 49. pořadí, no, není to žádný zázrak, no. Je to nový engine, no, ještě si zvykáme na to, co se dá dělat. No, na závěr si taky musíme připsat jeden propadák, a tím je teďka hra Adrenalin, což měl být simulátor extrémních sportů. A to si vysloužilo pouze 3,75, možná jedno z mých nejli vůbec nejhorší hodnocení. Vůbec v cíle celý kampani, takže to je propadák u kritiků a bude to propadák asi i u hráčů, evidentně prodeje to nasvědčují a jo, velký stánek dáme. Populární žádné RPG. Extrémní sporty simulátor, výborná kombinace. Ok, dialogy nedůležitá. Ano, já jsem to měl všechno tak, jak to mělo být, jak by to mělo být, a nechápu, proč najednou to bylo tak negativní. Na grafiku jsem měl zbytečně do plusu, nevím. To je jedno, máme rok 34, pátý měsíc, jsme relativně v půlce roku. A budeme dělat pokračování, RPGčko. Najdeme nějaký RPGčko. To dlouho nedělal RPGčko, velké oko tady, nic moc. Co, život 2, dospívání. Možná neměl jsem nějaký tady akci, ne, to ne. A neměl jsem náhodou vesmír v zajetí démonů. Zamříže mi, to byl propadák. Hele, to je ještě horší hodnocení, ok. Fantasy RPG, kouzelný svět, já. Samozřejmě, po 30 letech se vrátí jedna z nejoblíbenějších her, kultovních RPG her, fantasy her, kouzelný svět 2. Ano, velká to hra. Kouzelný svět. Jak jinak zakončit tuhle sérii, než hrou, která odstartovala v podstatě náš boom? Kouzelný svět 2. Čáry? Kam se podíváš? Sakra. Čáry máry. Teď nevím, jestli se píše dohromady, asi jo. Tak. PC, náš engine, výborně, pojďme na to, to bude naše poslední hra, možná uvidíme, já nevím, jestli to je až padne rok 35, nebo ještě celý musí proběhnout 35. rok, ale ten vývoj takhle velký hry už je docela dlouhej. 1 700 000 bude tak, 664, jo, ok, oproti loňsku nic moc, tak jo, tohle na max, tohle zase naopak dáme dolů, tohle trošku stáhneme. Příběhy, prosté předělovky, pokročilé, větvený příběh, prostý příběh, interaktivní příběh, jo, to je exkluzivně, ok, dobrá. Engine, rozhodně nemusíme mít hra více hráčů, ale jo, proč ne, nemusíme mít základní fyziku, to taky jo, všechno je důležitý, sakra, mi přijde pro RPGčko, ne? Tak základní fyziku, ty, tak bude single player, podpora módů, uděláme nějaký armor pro koně, ne, vydáme taky jako placený. No, už se to začíná podepisovat na hratelnosti, tak to necháme takhle, hratelnost tam necháme všechno, dobrá. Příběh. Kdo bude dělat příběh? Příběh bude dělat naše vrchní designérka Catherine. Engine. Na engineu bude pracovat Wanda, jasně, v pohodě. A hratelnost bude mít na starost Steven třeba. Nebo já to nechám, já umím tak všechno. Tak, rozjedeme okamžitě už od začátku velkou kampaň. Stánek byl stánkem roku, krásný. A jdeme na to. Tohle si to myslím, že jenom energii to dává, že to nedává výkon, jako, ale můžeme to zkusit. Já myslím, že to dává jenom energii, jakože když jim dochází energie. Možná ne? Možná se pletu. Nevím, už jsem to zapomněl, oni to vysvětlovali, ale
To už je tak týden pro mě. Dobrá, na max umělou inteligenci, ta není zase tak podstatná, stáhneme, tady dáme všechno, samozřejmě, a tyhle RPG, tam chcete přece společníky, ne? Dobrá, takže to dáme takhle, design úrovní taky můžeme asi navýšit, tím pádem umělá inteligence, tam potřebuje někoho, Zoe, to bude dělat, ano, výborně. Catherine, design úrovní ne, to hodí Steven a ne, to hodí Marion a Steven bude mít na starost dialogy, tak. Oh, ještě máme Landna, ještě nic nedělal. Tak Landon bude dělat tohle, to je důležitý. A Marion bude dělat v příští fázi zase něco, dobrá. Hoďte mi taky nějaký magazíny, demo verze. Do téhle fázy. V této fáze už máme nějaký, už máme materiál, který můžeme ukázat světu. První alfa verze nějaký dema. Dobrá. Design nahoru, grafika lehce dolů, zvuk. Pokročilé, to tam asi nemusí být, i když evidentně grafika je důležitá. Necháme, takhle to necháme. A virtuální ekonomika tam bude. Tak, design. Steven Larson. Ne, Marion bude dělat tohle. Počkej, Marion, jasně. A Wanda, ne, kdo tady? Grafika. Zoe. Jasný. A Wanda, zvuk. Jasně, tak a máme to krásný. Dobrá. A rozjeďte na závěr menší kampaň. Zakončíme naši marketingovou pouť menší kampaní. Tak, designově to bude nejlepší hra, kterou jsme kdy měli. Tyhle. A ještě jsme vydělali trochu aspoň, teda 6 milionů 800, myslím, že tam... Jsme 1 milion 700 v plusu, dobrý, no, aspoň jsme neprodělali. I to se stávalo v historii. Dobách. Chyby, sakra, vypadá to, že Adrenalin má nějaké skryté chyby. A je, okej. Dobrá, já to opravím sám, vypracujte dál na té nové hře. Milion, ty kráso, tak to je nakonec 750 000 jenom. To jsme vydělali. Ale furt jsme v plusu. Dobrá, oprava dokončena, pojďme. Ještě ty chyby tady vidíte do háje. Jo, ještě tam něco dodělávají. To musíme nechat dojet. To dodělávají, doladí poslední. Z Interactive nedávno vydali velmi potřebný patch pro jejich hru Adrenalin. Jeden fanoušek řekl, mám rád společnosti jako Z Interactive. Prostě pro ně nejsme jen dojné krávy, ale také naslouchají našim potřebám a starají se o naše blaho. Ano, přesně tak. O to nám jde. Tak, dokončíme to. Uá, double record! Já potřebuji vylevlovat ještě. A to je achievement taky na 10. úroveň. A nevím, jestli to platí na mě nebo na ostatní zaměstnance, ale to já nevím, jak vylevluju, to bych musel dělat další hry. Hele, rok 34, měsíc 12, je prosinec, tak já nevím, jestli teďka to končí, jak se to přehoupne, anebo ještě vlastně celý rok bude muset proběhnout. By bylo krásné, kdybychom zakončili jako 40, ale to se nestane. Tak aspoň 30, to by se mohlo stát, ne? Tak dobře, tak 2. Dej mi aspoň ty 2. Děkuju. 2 desítky, 2 devítky, to je krásný. 9,5. To jsem si přál. Tady Zoe pošleme na dovolenou. Si to zaslouží. Všechny pošleme na dovolenou. Všichni pojedete na Maledivy. Firma platí. Firma platí dovolenou všem, teda těm unaveným. Vy ne, vy tady zůstanete. Hnedka 1 milion. 2 miliony prodej. OK, super. Pokračování z nedávno vydali kouzelný svět, dva čáry Mariu a kurtikitu se dočkala výkajícího odezvy, kritici pochvalují, že má novější engine a inovativní nádech, ano, super. Tak to je paráda. OK, tak ještě je rok 35, tak ještě jsme úplně neskončili.
Dobrá, že jsme úplně neskončili. Dámy a pánové, a překvapením roku je Kouzelný svět 2 Čáry Máry od Z Interactive. Ať už příběh Kouzelný svět napsal kdokoliv, cena ho zřejmě nemine, asi své přední příčky v žebříčcích opravdu zaslouží. Christopher Wignall, e-gaming track. Okay. Dobrá, tak jo. Wow. Dobrá, tak ještě celý rok 35 musíme dojet. Já nevím, já už na to asi dlabu, tam už asi není úplně nic zásadního. Už tohle video má skoro hodinu. To budu muset sestřihnout. Krapánek, ale 10 milionů jsme prodali, paráda, tak jo. Jo, Game Dev Tycoon. Je to furt dobrá hra, jako je to furt pohoda, je to fajn si to zahrát takhle třeba po x letech. Já jsem teďka koukal na nějaký úplně jako svoje super duper starý videa, jedny z prvních, a myslím, že Game Dev Tycoon byla jedna z prvních her, který jsem kdy hrál před 8 lety na YouTube kanálu, nebo ne úplně jedna z prvních, ale je to jedna z těch prvních sérií, jako delší, nebo jako normální klasických sérií. Takže pozvánka, vážení doktor Z, my celosvětové sdružení herních vývářů vás chceme na konci roku pozvat na výjimečné slavnostní vyhlášení. Tip. Hra na konci tohoto roku skončí. OK, tak možná ještě počkáme teda. Ještě asi počkáme. Já mám spoustu výzkumu, tak abychom tady... Hele, možná on bude 100? Jak on bude... Může to? On nelevlí, že jo, XPčka, když ho školím. Ale tak pojďme udělat nějakou hru. Ještě, ježišmarja, vytvořit novou hru. Něco středního, ať je to rychlý. A nebo dáme velkou hru. Pro všechny zvolíme téma, já tady mám nějaká nová témata. Samozřejmě jsem to nestihl všechno vykoumat, škoda. Nemoc... Uaj, co to bylo? Extrémní sporty všichni. OK. To je... Proto to mělo špatné hodnocení. To je asi dospělý. Dáme nemocnici, dáme simulátor nemocnice, zvolíme PCčko, zvolíme... Nabízí se strategie, ale... Nemocnice ve středu města. A tak, zahájíme vývoj. 12,5 milionů prodaných kousků, 12,6, to je top. Víc jsme neměli nikdy. Hele, já to tady nebudu úplně hrotit, jenom to prostě nějak naklikáme. Interaktivní příběh. Fyzika, to by bylo dobrý tam mít. Pro ty doktory, že jo? Vanda Engine, počkej, kdo dělá? Vanda dělá engine, technologie, jasně. Já dělám hratelnost, v pořádku. Catherine dělá příběhy, to je blbost. Marion bude dělat příběhy. Tak. Ukončení prodeje máme 176 milionů. OK. Pojďme tam hodit menší kampaň a rychle to pojďme vyvinout. Dobrá hra dokončená, nemocnice ve středu města, simulátor nemocniční, populární žádný je adventura. Já si tak říkám, že jsem měl vždycky adventuru nebo RPGčko, nikdy jsem neměl akci v tuhle sérii, tenhle průchod hrou. Dobrá, tak já jsem trošku vylevloval, ale ježiš, kousíček chybí, ještě jednu hru. Dobrá, vydáme to, zvýšení platu, jasně není problém, jsme multimilionáři. Šéfe, chtěli bychom uspořádat vlastní soutěž v kódování, myslím, že bychom se mohli i dost přiučit jako motivaci, bychom potřebovali nějakou cenu pro vítězi 90 tisíc, odsouhlasili jsme, že výhra poté půjde na charitu, půjdeme do toho, jasný, výborně, hned se to do toho pustíme. Ano, na závěr, super soutěž v kódování, recenze, nemocnice ve středu města, já neskončil... Stavím tím 4 dobrý, tak jde to nahoru trošku, ale ty krávo. Ježišmarja, ty fojo. Aha, fuj.
Tak jo, to jsou prodeje, tyjo, ani 100 000 neprodáme první předchozí hru, 2 miliony v prvním týdnu, teď 70 000 kusů. Jak na houpačce, tyjo. Když děláte žánr, ve kterým jste si jistý, a tady taky já jsem dělal tak nějak všechno asi úplně. Tak, celosvětové společenství herních vývářů ocenilo generální ředitel Z Interactive, Dr. Z, za celoživotní přínos v herním průmyslu. Ano, děkuju. Již po 35 let své kariéry Z Interactive vyvíjí Dr. Z průlomové hry. No, nemocnice. Společnost je nejvíce známa díky své hře Kouzelný svět, dva čáry. Máry. Ano, blahopřejeme, hra dokončena. Právě jste dokončili Game Dev Tycoon. Nyní vypočteme vaše konečné skóre a předvedeme trochu statistiky. Poté můžete pokračovat ve hraní dále. Ano, děkuju. Tak finální skóre. Nejprodělečnější nemocnice ve středu. Počkej, to ještě neskončilo. Nejpoužívanější v téma fantasy, 15, jasně. Žánr strategie, jasně. Vyzkoumaných téma 47, jasně. Celkem dokončeno výzkumu 41, dobře, designové body 8246, 7217, malé hry 47, střední hry pouze 8, velkých her 10, ano, AAA hry žádný, to je asi přes vydavatele, že jo, všechny AAA hry. Dobré hry 23, největší hity 10, vydavatelství využito 0, vlastně vydané hry 65, nejlépe prodávaná hra Čáry Máry, Kouzelný svět fanoušků, počkej, 690, já jsem měl přes 700 000 fanoušků, mě odešli s tou nemocnicí nějaký, já měl přes 700, vlastní konzole nic, jo, oni si dají vyvíjet i vlastní konzole, jo, ty vogo, ok, to nevím. Hotovost 548 milionů, Z Interactive, finální skóre 42 milionů 151 766. No vzhledem k tomu, že to není žádný žebříček, tak nevím, jestli to je dost nebo málo. Děkuji. Byla přejeme k dokončení Game Dev Tycoon a děkujeme za hraní. Pokud se vám naše malá hra líbila, řekněte o ní svým přátelům. Přátelé, já vám tady říkám o hře, která se jmenuje Game Dev Tycoon. Je to super malá indie hra. Pokud jste nikdy nehráli, tak třeba zkuste zahrát, až někdy bude se ve slevě nebo něco. Jestli kupovat za plnou palbu, asi nevím, nemá možná smysl. Jo, tady 11 000 fanoušků minus, jo, vidíte to, přicházím. Ve hraní můžete pokračovat i nadále, pokud si tak přejete, ale berte v potaz, že již nebudou následovat žádné nové konzole ani příběhové elementy. Ano, chápu, možná bude aspoň následovat achievement nějaký nebo něco, pak když bych tady toho dal na 10. úroveň. No, ale z téhle série to bude všechno. Tohle video už je asi dlouhý i tak, já mám hodinu tady na nahrávání, jak to bude dlouhý po tom, co to trošku skrouhnout, nevím, to bude určitě 30-40 minut. Jo, hra je to super, stále i po letech, paráda, je to takový fajn oddychový hraní, napínavý, jak se vám podaří udělat dobrou hru. A jo, to se mi líbí. Dobrá, to je všechno z téhle série, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali Game Dev Tycoon zase po nějakých 8-7 letech, co jsem to hrál naposledy na YouTube, takže se zase sejdeme třeba za dalších 7-8 let z Game Dev Tycoon, třeba vyjde Game Dev Tycoon 2, takže uvidíme, jak to bude, ale teď už je to skutečně vše, ještě jednou díky, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.